Herečky Fest byl letos rekordní, přišly více než 3000 lidí. Frenštátský autokemp promítá filmy, nabízí koncerty a zavoní i gulášem. Delegace z Harachova navštívila Frenštát, rýsuje se spolupráce. Rekordní počet návštěvníků letos zamířil na pátý ročník rodinného festivalu Horečky Fest. Do areálu nad Skokanskými můstky u Frenštátu pod Radhoštěm přišly více než 3000 návštěvníků. Okolí restaurace Rekovice bylo odpoledne zaměřeno na vystoupení a zábavu pro děti. Na dvou hlavních pódiích se střídali osobnosti české hudební scény. Koncert si užíval i Petr Bende se svou kapelou. Ten areál, který jsem projížděl autem, mě naprosto nadchl. Už jsem měl nahoře u dětské stage, že jsem měl chuť vystoupit normálně pěšky, abych se to tady užil, protože myslím si, že tohle je ojedinělý areál, který podle mě v republice málo kdo má, že si ho držte a buďte rádi, že ho máte. Diváky nadchnul i zpěvák David Kraus se svými muzikanty. Také on si pochvaloval prostředí a náladu festivalu. Opravdu, já jsem sem dneska přišel, musel jsem si to nafotit, normálně si festivaly nefotím, ale tohle je teda neuvěřitelný místo. To je naprosto atypický festival, už ta cesta. Ta je neuvěřitelná sem a to je pohádka, je to krásný, že tohle tady se děje. Na čtyřech pódiích se vystřídalo 21 kapel a účinkujících, třeba extravagantní Rybičky 48. Je 8 hodin večer a na pódiu to právě rozjíždí Ondřej Hejma a Žlutý pes. Živo bylo i v taneční stodole, kde si na své přišli vyznavači techna a podobných žánrů. Festival pořádá tým městského kulturního střediska společně s řadou spolupracovníků i dobrovolníků. Mé dojmy jsou veskrze dobré, z toho důvodu vždycky vidím ty chybky, které by se daly vylepšit samozřejmě, ale mám z toho velice dobrý pocit, hlavně z energie z lidí, kteří tady jdou, když člověk prochází, cítím prostě takovou pohodu a myslím si, že i lidé to takhle nějakým způsobem vnímají. Hrálo se až do nočních hodin. Horečky Fest potvrdil, že je pohodovým festivalem pro všechny generace. Ve frenštátském autokempu zahájili sezonu kulturních akcí. Ubytovaným i všem ostatním nabízejí zážitky z letního kina i koncerty kapel a zpěváků. S večerním promítáním filmu tady začali před 4 roky, kdy se před plátnem sedělo místo laviček a židlí na špalcích. Proto název Minibiják Špalek. Je to nejenom pro návštěvníky autokempu, ale i pro lidi z Frenštátu a z okolí, kteří můžou do letního kina přijít za pouhých 30 korun zhlédnou skvělé snímky. Pod širým nebem se tady promítá především česká klasika. Většinou jsou tam takové ty nesmrtelné komedie a nějaká i pohádka pro děti. V letošním roce máme 9 projekcí, je to každý týden ve čtvrtek, ten čas se mění podle stmívání. Začínali jsme projekci o 9:30, na konci prázdnin začínáme zhruba kolem 9:00. Na programu do dalších týdnů je například starší komedie Co pak je to za vojáka, pohádka Tři bratři, z novějších filmů pak český film Hodinový manžel s Bolkem Polívkou v jedné z hlavních rolí. Myslím si, že za to prostředí a atmosféru tady v tom kempu to určitě stojí. Lidi tady i kvůli té atmosféře chodí, můžou si tady opět špekáčky popovídat, podívat se na pěkný film a večer odchází domů spokojení. Už v sobotu 27. července to bude v kempu hodně vonět. Je připravena tradiční soutěž o nejlepší kotlíkový guláš a na pódiu se chystají koncerty. Na měsíc srpen 14. konkrétně zahraje skupina Hoptrop, je to trojce folkových zase hudebníků, kteří spolu hrají bezmála 30 let. No a v pátek 21.8. zahraje Vojta Kyďák Tomáško, písničkář a opět folkový vynikající kytarista. Autokemp ve Frenštátě pod Radhoštěm loni navštívilo na 5800 domácích a přes 700 zahraničních turistů. Do Frenštátu pod Radhoštěm přijela delegace z Harachova. Schůzku uspořádalo vedení města na přání frenštátských sportovců. Obě města spojují nejen Skokanské můstky a setkání by měla být odstartována spolupráce například v oblasti školství. Další oblastí je spolupráce na memoriálu Jiřího Rašky, protože i tento závod má ambice přerůst vlastně do vyšší kategorie. Letošní ročník by měl být kontinentálním závodem a příští rok, pokud se podaří, tak by vlastně mohl být prvním ročníkem světového poháru a vůbec té letní Grand Prix. Otevírá se také možnost spolupráce při budování Národního olympijského centra sportu. To by mělo vzniknout v Harachově.
Máme partnerská města, se kterými se spíš zaměřujeme na kulturu a na cestovní ruch a tady vlastně se nám otvírá ta možnost toho sportu, takže určitě uděláme všechno pro to, abychom v tom pokračovali. Do Frenštátu přijala starostka Eva Zbrojová společně s radním Stanislavem Slavíkem a ředitelkou Harchovské základní školy Helenou Stříbrnou. Jak by měly spolupracovat školy z obou měst? Já si myslím, že děti by se měly hlavně poznat a měly by se začít navštěvovat, aby poznali místa, ve kterých žijí jejich kamarádi nebo jejich budoucí kamarádi a měly by si zkusit, neřekla bych na nějaké vysoké úrovni, ale na té běžné úrovni sportovní by si měly zkusit zasoutěžit. Téměř 11-tisícový Frenštát a Harachov s 1,5 tisícem obyvatel pojí také to, že radnici vedou ženy. Já třeba jsem již 17. rokem zastupitelstvo, druhé volební období jsem starostkou Harachova a myslím si, že my ženy máme takovou společnou vlastnost, že nepovolíme. Zástupce Frenštátu teď čeká cesta do Harachova. Zdravím paní ministrině a vítám vás dál. Do Frenštátu pod Radhoštěm přijela ministrině práce a sociálních věcí Michaela Marksová. V rámci návštěvy Novojičínského okresu si prohlédla domov pro seniory Hortenzie. Po procházce zahradou v okolí domova zamířila také na pokoje klientů. Cestřičky, všechno tam hodně blíme. Mně se moc líbí, že to je vlastně nově zrekonstruovaný domov, kde právě i ministerstvo práce přispělo velkou částkou tady na tu rekonstrukci, takže taky určitě proto jsem tady a opravdu si myslím, že ten výsledek je úplně skvělý, protože 3/4 pokojů jsou jednolůžkové a je vidět, že jsou opravdu, si myslím, pro ty klienty a klientky opravdu, opravdu pohodlné. Obyvatelé domova Hortenzie přivítali návštěvu i zpěvem ve společenské místnosti. Přijel tady na návštěvu, protože jsem si ji dovolil pozvat, protože si myslím, že si máme co ukázat v tomto domově. V této chvíli já jsem přesvědčen o tom, že sociální oblast po dobu této vlády se výrazně zlepšila a uvidíme, co bude dál. Já vlastně poměrně pravidelně vyjíždím do regionu, protože si myslím, že se ta politika nemá určitě řídit z Prahy a já jsem z Prahy i bydlištěm, opravdu jsem se v Praze narodila. Frenštátský domov Hortenzie se v současné době stará o více než 80 klientů.